Já si myslím, že to je jediný z kandidátů, který by tím prezidentem měl být. Protože jestli někdo může se pochlubit tím, že je to naprosto čestný, férovej, bez jakýchkoliv jakoby levot, co, tak je to právě Karel Schwarzenberg, to má tu obrovskou výhodu. Navíc je to přínos pro to, že v Evropě o tom mě všichni znají, stejně tak v Americe. Je to prostě osobnost, jakou jsme tady po smrti Václava Havla vlastně neměli. Jediný člověk, který může pokračovat v krocích Václava Havla. Takže kéž by ten Karel Schwarzenberg se tím prezidentem stal.